den, tady u kamery vlastně David Pleskač a nacházíme se teď momentálně v krásném rezortu hotelu Tulia na Zanzibaru, kde máme možnost hovořit s ředitelem celého hotelu, panem Lukášem Šinoglem, ano, a který vlastně nám sdělí nějaké informace o tomto rezortu, o tom, co se tady všechno nachází, jakým způsobem vlastně tento hotel vzniknul a vlastně jako další podrobnosti. Takže já nevím, jestli vám můžu přenechat teda slovo, abyste třeba řekl něco málo o sobě. Já první děkuji za pozvání tady do toho pořadu. Děkujeme, že jste si nás tady našli na Zanzibaru a že jste za náma přijeli. A my jsme rádi, že vás tady můžeme uvítat a Tulii vám představit, potažmu potom vašim divákům. Tulia jako takový je asi určitě, je to první český projekt, který vznikl takového kalibru tady na ostrově. My jsme vlastně malý, luxusní, zážitkový rezort, máme pouze 16 pokojů a taková ta naše mantra je, že všechno, co děláme, tak se snažíme dělat to tím nejlepším způsobem, jakým to jde. Takový jsme jako maximalisti v tomhle. Bomba. Jinak vy jste už jako předběhnul, já jsem původně myslel, že byste třeba něco řekl málo i o sobě, odkud vlastně jste z České republiky a případně třeba jak dlouho vlastně vůbec tady se pohybujete třeba na Zanzibaru. Já jsem původem i srdcem z Moravy. Působil jsem potom nějakou dobu v Praze právě předtím, než mi přišla nabídka se přestěhovat na Zanzibar. A pracoval jsem celou dobu v cestovním ruchu, je to něco, co mě baví a naplňuje. Ale nikdy jsem si nemyslel, že teda skončím tady, že pojedu do takové exotiky a budu dělat to, co dělám. A vždycky jsem měl obdiv pro lidi, kteří něco takového dokázali. A dneska jsem rád, že vlastně takovou příležitost jsem dostal taky a že můžu pracovat ještě na tak výjimečném projektu, který tady máme. A co vlastně byl pro vás ten impuls toho, že jste se rozhodl přijmout nabídku? Jestli to třeba bylo nějaké zajímavé finanční hodnocení, anebo celkově i vize nějakého zajímavého projektu? Ono takovou práci nemůžete dělat kvůli penězům. Takovou práci můžete dělat jenom proto, že vás to prostě baví a že to je vaše životní výzva a prostě to chcete dokázat. A já jsem měl velmi dobrý život v té době a opravdu se mi z něho nechtělo. Ale v finále potom, když jsem stál před tím rozhodnutím, jakou cestou se vydám, zůstanu v tom komfortu toho pražského manažera, nebo prostě půjdu úplně do neznáma, do Afriky, do země, kde jsem nikdy nebyl, do práce, kterou jsem nikdy nedělal a vlastně vůbec nevím, co mě čeká. Tak to nebylo jednoduché rozhodování, ale já jsem se potom na to podíval z pohledu, jsem si řekl, hele, jednou, až budeš na smrtelné posteli a budeš hodnotit svůj život zpětně a představíš si tuhle křičovatku ve svém životě, tak já jsem si neuměl představit, neodpustil bych si to, kdybych tuhle cestu neprozkoumal, to dobrodružství. Říkal jsem si, hele, ať to dopadne jakkoliv, tak prostě je to tak lákavé, neznámé, že do toho musím jít a musím to zkusit. To znamená, šel jste cestou srdcem, jak se říká. Tak. Super. Takže jste vypnul hlavu, šel jste srdcem a dneska jste tady, to znamená, jak dlouho jste tady vlastně už? Dneska už jedu 8. rok, takže 7 let za mnou. A ještě furt z toho nemám tiket. Tak to je krásné číslo, 7 let, to si myslím, že jste tady musel toho prožít hodně. Můžete třeba nám říct nějaké vaše začátky, jak jste tady vlastně začal působit, protože předpokládám, že jste přijel do nového světa, který byl odlišný od toho evropského. Jak to tady na vás působilo na začátku? Nebo... Ty začátky byly divoké, jednak nové prostředí, nová kultura, nový styl práce a všechno. A myslím, že jsem měl takový jako syndrom toho klasického Evropana, který sem přijede, vidí, v jakém je to tady stavu a má pocit, že teda OK, já to tady dám do pořádku, já to převezmu a já vás to naučím, jak je to v pořádku. No. Takže ve finále zjistíte, že tlačíte řeku a že to prostě tlačit nejde. A nakonec zjistíte, že jediný způsob, jak to tady řídit, je s tou řekou splynout a potom se jí naučit jenom stáčet tím směrem, kterým chcete. Proti proudu tady jít nejde. Takže ty začátky odpovídaly tady tomu, že člověk šel proti proudu. Rozumím. A co vlastně bylo pro vás třeba nějaké jako nejtěžší momenty, třeba na tom začátku, kdy jste sem přijel a vlastně přijel jste do nového prostředí, tak co bylo takové úplně jako nejzásadnější pro ten začátek? Jako musím říct, že osobně a tak dál se s tím prostředím a s tím, kde jste, se člověk srovná snadno. Tady bylo poměrně náročné to, že já jsem přijel, když se řeklo, že se otvírá ten hotel. A otevírat nový projekt ještě v takové kvality a úrovně a toho zadání, co jsme si vlastně dali do hlavy, tak to nebylo jednoduché. To znamená, my jsme tady první několik měsíců pracovali od rána do noci a neměli jsme ani jeden den volna. Opravdu jsme tomu věnovali úplně maximum toho, co jsme byli schopní. A
fyzicky a mentálně to bylo náročné. To znamená, vy jste tady byl od začátku, od kdy se tady položil první stavební kámen? Nebo... Já jsem přijel, až už se k tomu dávali klíče. Ty 4 roky té stavby, to si tady odmakali majitele a spolu s místními lidmi, kteří to tady stavěli. Rozumím. Ale potom vlastně před otevřením už zavolali mě, že potřebují ředitele. Tak jsem přijel jim s tím pomoct. Rozumím. Bláhově, ale nikdo z nás nevěděl, do čeho jdeme. Podle mě ani ti majitelé, ani já, ale musím říct, že si to naprosto výjimečně sedlo. Vlastně ve finále všechny ty predispozice toho, jak se to koulelo, to, jak oni našli mě, to, jak já jsem přistupoval k ním, tak spíš by to jako nemělo dopadnout, ale musím říct, že ten opak je pravdou a že dneska vnímám to, že tady sešli 3 výjimeční lidé, kteří jsou velmi rozdílní, ale zároveň v té rozdílnosti je jejich síla a vnímám to, že se respektujeme, byť třeba názory máme mnohdy jiné, ale potom jdeme stejným směrem. Dokážete třeba říct, proč si majitelé z Česka vybrali zrovna Zanzibar? Proč jako vybrali zrovna tohleto místo? Oni tenkrát měli myšlenku, že by si postavili hotel u moře, ale koukali spíš na Evropu. A v té době se potkali s nějakým člověkem, který jim navrhoval, ať se podívají na Zanzibar. A oni si řekli, proč ne, poslali sem někoho, kdo jim zpracoval nějakou studii ekonomickou, jaký je tady potenciál rozvoje cestovního ruchu a tak dále. Ta studie vyšla pozitivně, takže oni už sem potom měli rovnou jako se záměrem, že tady budou jako investovat. Rozumím. Tak já myslím, že to byla skvělá volba, když se dneska podíváme na Zanzibar, jakým způsobem roste. Jinak vlastně měl jsem možnost si všimnout na vašich stránkách, že jste byli zvolený za rok 2022, opravte mě, jestli se pletu, jedním z nejlepších hotelů na světě v nějaké kategorii menších hotelů. Přesně tak, je to už 2krát po sobě. Wow. Ta kategorie se jmenuje The Best Luxury Romantic Beach Resort. A velmi si toho vážíme, protože gratuluju. Děkujeme. Takový malý hotel malých českých kluků na malém ostrově někdy v Africe a získat takové ocenění, tak ctíme si toho. Máte vy nějaký třeba recept, nevím samozřejmě, jestli ho můžete jako sdílet, jestli ho máte, ale jestli máte svůj nějaký jako recept na to, jak jste dosáhli toho, že jste už podruhé teda zvolený jedním z nejlepších hotelů na světě? Co je ta cesta? My to říkáme, my se to nebojíme říkat, co je ten recept, protože ono není pak jednoduché ho jako okopírovat, protože ale není to nic jiného, než jenom prostě poctivá práce. A to jako nemáte čím obejít, prostě ty hodiny času, ty energie vydané, ty nervy, co s tím strávíte, to vám nikdo nevynahradí. A vlastně jeden z těch příběhů tady na začátku, když jsem přijel a ptal jsem se teda majitelů, jaké zadání, tak zadání bylo, že chcem být nejlepší. Říkám, to je dobrý, a jak se to dělá? Nebo říkám, to je velký úkol, když se podíváte na ty jako hotely nahoře, ti, kteří už tam jsou, jako, tak dojít tam, tak to je kus cesty. A pamatuju si to, jak dneska mi říká jeden z těch majitelů, hele, podívejte se na ty hotely, kde je vnímáte a podívejte se, kdo zatím stojí, kolik času tomu věnuje, jak to prostě dělají polovičatě a přesto jsou tam, kde jsou. To znamená, pokud my 3 budeme jenom tvrdě makat, nepolevíme, budeme fakt tomu dávat všechno, tak není možné, aby nás minul úspěch. A opravdu tady to se stalo. Dneska ty hotely, ke kterým jsme vlíželi, tak dneska už na ně koukáme z té obrácené perspektivy a vnímáme to, že dostat se na vrchol je jedna věc, ale udržet se tam je o to těžší, protože to tvrdě makat a tak dál, to je to, co se vám fakt jako furt nechce. Rozumím. A ve finále na tom skončí většina těch projektů, že zazáří, ale potom udržet to tam... Člověk poleví. Přesně tak. Takže my jsme si sami řekli, že furt musíme jít dopředu, že musíme hledat nějaké způsoby, za čím jít, protože pokud bychom tady začali stagnovat a spokojili se s tím, kde to je, tak to je cesta dolů. Rozumím. Takže 3 zlaté české ručičky na Zanzibaru vybudovali vlastně tento zajímavý komplex. Tak, 6 ručiček. Skvěle. Jinak vlastně měli jsme si možnost všimnout dneska, to vlastně potom dáme následně i do záběru. Máte tady přenádhernou zahradu, kde si vlastně pěstujete svoje vlastní potraviny a různé koření, ovoce, zeleninu. Můžete třeba něco k tomu málo říct? Jo, my jsme vlastně měli 30% pozemku hotelu, který byl nevyužitý a my jsme ještě přemýšleli, co s tím, jestli rozšíříme ubytovací kapacity nebo co s tím budeme dělat. Nakonec jsme si řekli, že ne, že prostě tady ten prostor dáme na oltář zkvalitnění těch služeb a toho zážitku pro hosty. Takže jsme se rozhodli, že tady postavíme vlastní biofarmu, která je postavená na základních principech toho zemědělství.
tak nějak jakoby návrat ke kořenům, tak jak se to dělat má. Postavili jsme si do té farmy prosklenou posilovnu, takže hosté tady si užívají potom jako výhledu do té zeleně a tak dál. A jako když jsme začínali, tak tady nebylo nic než jenom korál, ale opravdu nic, tady nebyla ani zemina. Ve finále tím, že ostrov je korálový, tak všude je velmi málo zeminy a vy si ji nemůžete jen tak někde vzít a přivést, to je dokonce nezákonné, protože pak byste tam poškodili ten ekosystém. To znamená, my třeba veškerou půdu, co tady máme, tak jsme si udělali sami. Vlastně, co děláme do dneška, tak sbíráme veškerý odpad z hotelu, z kuchyně, z recepce, všechno, co je organické, to si potom tady nadrtíme, dáme to do kompostu, z kompostu si uděláme půdu a ve finále dneska to, na čem tady farmaříme, tak je všechno produkce té naší recyklace. Wow, krásný. Je to i něco, k čemu zhlíží i třeba místní vláda. Hodně často sem jezdí se dívat na ten projekt. Je to hodně inspirace pro ostatní hotely. Dokonce přemýšlí o tom, že by to zavedli jako jednu z mandatorních podmínek, když tady někdo chce nově investovat. Už se rád ptali, jestli ty ostatní hotely to budeme učit. Bereme to jako poctu. Baví nás to. Jo, dneska tady máme 400 kachen, máme tady 600 slepic, koření, ovoce, zeleninu, bylinky. Je to fajn. Wow, to zní jako takový novodobý standard pro hotely třeba do budoucna. Umím si to představit, neříkám, že asi všichni si to budou moct dovolit, ale přijde mi, že něco takového by mohlo být takovým standardem. Tak a vnímáme, že to hosty baví. My teda nejsme žádní ekoteroristi, žádní zelení trpaslíčci a tak dál. Nicméně tady to nám sem patří, je to součást toho příběhu Zanzibaru, součást příběhu toho našeho hotelu. A i ti hosté, když sem přijdou a vidí prostě, kolik je za vším práce, i za tím, co dostanou na ten talíř, tak si toho prostě jinak váží. Vnímají tu hloubku toho zážitku, té práce, té péče, že to prostě není jenom tak. Jinak, jak jste zmínil teď ty hosty, tak vlastně jste český hotel, předpokládám, že k vám chodí zajímavá klientela. Máte třeba velké zkušenosti s Čechama, díky tomu, že to patří Čechům, anebo jaké je vlastně složení vaší klientely? My z 80% máme Evropany, de facto veškerou polovinu těch našich klientů tvoří 5 národností. Jsou to Němci, Britové, Francouzi, Američani a Češi. Těch Čechů tady máme poměrně zajímavé množství, nicméně z těch 16 pokojů vždycky to tvoří třeba 1-2 pokoje. Pochopitelně ta naše česká stopa je trošku znatelnější u nás doma, než samozřejmě na jiných trzích. A vnímáme i to, že ta výhoda té jazykové bariéry, která tady není, tak je silná, protože spousta klientů z České republiky, kteří třeba si nejsou tak silní v angličtině, takže sem za náma přijedou a ví, že my se o ně umíme postarat i česky. Takže to dodává na tom komfortu. A včetně vás jsou tady další čeští jako zaměstnanci? Ano, jsme tady 6 lidí z České republiky, s tím, že místních zaměstnanců máme 140 a celkem máme 16 pokojů. Takže ten poměr té péče versus těch klientů je poměrně vysoký. Wow, paráda. Ještě mě tak napadá, dokázal byste třeba ještě něco jako zmínit, na to možná jsem se nezeptal, co tvoří vlastně to gro toho vašeho hotelu? Na co vlastně primárně lákáte vlastně vaše zákazníky? Na co jste třeba hrdý, nebo co byste dokázal? Už to, že Tulia, ten název ve svahilštině znamená relax, takže to je jedna z věcí, kterou tady opravdu dostanete. A to, že jsme vyhráli cenu za to malý luxusní plážový romantický hotel, tak to je ta druhá stránka věci, že to je malé romantické místo. Druhá věc, která nás definuje, je to, že se opravdu individuálně staráme o ty hosty, že se o ně zajímáme a když si srovnáme velký hotel s malým hotelem, tak ten velký nemá čas se těm hostům věnovat. Ten prostě nabídne určité kategorie služeb a vy si vyberte, pokud vám to nepasuje, tak bohužel. My se snažíme tu nabídku připravit tak, ať každý vidí, co je k dispozici, nicméně pokud cokoliv chcete, a my to dokážeme upravit vám na míru a nečekáme jenom na to, až za náma přijdete a něco si řeknete. Snažíme se tak nějak jako vnímat, naslouchat, číst mezi řádky, kdo ti hosté jsou a potom jim připravit ten zážitek kolem nich takový, aby cítili, že je prostě šitý jim na míru. Rozumím. Paráda. Tak já si myslím, jako, že co se týče informací ohledně hotelu, tak myslím, že diváci dostali dostatečné množství. Co se týče třeba informací o Zanzibaru, jestli třeba máte nějaké srovnání, protože říkáte 7 let dozadu jste byl 8 rokem je to, co tady vlastně fungujete, tak před 8 lety, když jste přijel z Česka na Zanzibar, vidíte jaký je vlastně největší rozdíl? Zanzibar včera a dnes je velká kapitola sama pro sebe. Dneska já vnímám to, že Zanzibar udělal neskutečný pokrok dopředu.
vlastně mi přijde úsměvné, že když někdo přijede a teďka hodnotí, jaký je aktuální stav a vlastně říká, že to je takové a makové, kouká na to tím naším západním pohledem, tak se usmívám, protože si říkám, no tak to jste neviděli, jak to tady vypadalo dřív. A já hodnotím ten směr vývoj a to tempo vývoje Zanzibaru neskutečně kladně, protože opravdu to, co Zanzibar byl, ať mentálně nebo i fyzicky po té stránce toho prostředí podnikatelského tady, tak byl úplně jiný. Dneska Zanzibar jde mílovými kroky dopředu a opravdu se snaží přichystávat to prostředí podnikatelské tak, aby nalákal investory, s tím současně nalákal ty klienty. A takové tempo rozvoje, jaké je tady, tak jsem nezažil nikde. V České republice, když já se vrátím rád domů, strašně to miluju, vrátím se k nám na Moravu, tak tam vnímám, že ten rozvoj je takový běžný. Nic moc hmatatelného, tu a tam nová kašna, tu a tam nová silnice, ale je to takové běžné. Tady se člověk vrátí, je tady pokaždé něco nového, pokaždé. A jsou to věci, které nejenom jdou vidět, jako silnice a tak dále, letiště teďka máme nové, ale jsou to i věci, že najednou si uvědomíte, že třeba výpadků elektriky už je míň. Nebo už tolik neřešíme nedostatek vody. A to jsou věci, které se dějou v pozadí, nejsou tak matatelné, ale za určité období je dokážete vyhodnotit. A vnímám to, že tady na tom Zanzibar svědomitě pracuje. Rozumím. To znamená, máte pozitivní vizi, co se týče Zanzibaru jako do budoucna? Máte nějakou vizi svojí vlastní, kam si myslíte, že by se ten ostrov mohl jako dále vyvíjet? Jednoznačně vnímám to, že ten top management té země má vizi jasnou a podle mě i správnou. My s ní souzníme a vlastně je to jedna z cest, kterou my jsme od začátku propagovali, protože říkáme, není množství, nárůst turistů, není cesta, ne pro ostrov, nikdy nebude, protože tady ty zdroje jsou omezené, máme jenom jednu vodu, máme jenom jednu elektriku. Rozumím. To znamená dávat to množství turistů a růst tou expanzí nedává smysl. Dává smysl prostě zůstat si u nějakého počtu hostů, ale z těch hostů těm nabídnout kvalitu a aby tady utratili víc peněz, aby tady měli za co utratit ty peníze. Takže jít cestou kvalitou a ne kvantitou. Přesně tak. Například na Zanzibaru je běžná útrata hosta za den v průměru $150, kdežto na Maledivách je $880. Ten gap je obří. Samozřejmě my nikdy nebudeme to, co jsou Maledivy, ale zároveň tady vláda si uvědomuje, že tam je velký potenciál k tomu, aby tady ti hosté to měli za co utratit, aby tady měli co zažít a to je ta cesta, kterou chtějí. To znamená podporují teďka ubytování, které jsou kvalitnější, podporují růst nových atrakcí, aby se vůbec dalo cokoliv dělat a tak dál. My vlastně od začátku jsme měli v plánu taky růst tady tím směrem. Dneska otvíráme tady v rámci hotelu speciální zážitkovou restauraci, která bude otevřená i hostům zvenku, protože to doteďka neděláme, vždycky jsme jenom uzavření tady jako pro rezortové hosty, ale tahle restaurace bude bokem, je tady na farmě, to znamená, nebudou se míchat naši hoteloví hosté a ti zvenku a bude to zážitek, jaký tady ve východní Africe vůbec není. To je velmi unikátní koncept, ale teprve ho budeme odhalovat, tak pokud nás budete sledovat, tak ho časem uvidíte. Takže neprozradíte víc. Ještě si ho necháme. Dobře. Takový malý teaser na budoucnost. A druhý projekt, o kterém můžu už mluvit, protože už se děje, tak je, že vlastně loni nás přizvala vláda k záměru, že chtějí pozvednout ten Zanzibar z pohledu toho luxusního cestovního ruchu a dávají to nejcennější, co mají, což jsou soukromé ostrovy. Takže my jsme soutěžili vlastně o soukromé ostrovy a vysoutěžili jsme 2, na který dneska stavíme luxusní hotel. Aha. O 23 pokojích na 11 hektarech, s tím, že to bude projekt s vodníma vilkama, které mají každá 600 metrů, takže to budou jedny z největších vilek vůbec na světě. A bude to projekt de facto toho nejlepšího, co ten luxusní segment cestovního ruchu dokáže nabídnout. Je to nádherný korálový ostrov s nádhernými plážemi, nabízí neskutečné scenérie a věříme, že tady ten projekt posune jak nás, tak i Zanzibar o kus dál. Takže nová Tulie. Přesně tak. Na menším ostrově korálově. Přesně tak. My vlastně tady, tento hotel se jmenuje Tulia Zanzibar, protože na Zanzibaru, tam to je Tulia Pamunda, protože se nachází na ostrově Pamunda. Rozumím. A je to něco, na čem už teďka pracujeme, už pár měsíců tam stavíme, betonujeme, kopeme, vyměřujeme, vozíme materiál a už se to děje. Takže čekáme, že během třeba 3 let ten ostrov bude stát a budeme moct přivítat první hosty. Dobrá. Tak vám držíme palce, ať vám to probíhá co nejvíc hladce, jelikož Afrika. Protože vlastně navážu na jednu otázku, na kterou jsem se chtěl zeptat, co se týče toho života tady vlastně, jaké jsou tady obrovské kontrasty. Já osobně jsem tady plus minus jako turista cca měsíc
a měl jsem možnost vidět pár měst, pár vesniček a nemůžu říct, že by to nebyl obrovský kontrast pro mě, když vidím, jak lidi žijou na vesnicích, jak lidi i žijou jako ve městech. Co byste třeba k tomu nějakým způsobem mohl dodat, jakou vy máte s tím zkušenost? Jako kontrast Evropa a Zanzibar nebo obecně Afrika je obří. Ekonomicky, kulturně. Jsou to úplně dva rozdílné světy. Nemůžeme srovnávat naším evropským měřítkem to, co se děje tady, protože to je úplně jiná hra, úplně jiná kategorie. Co tady na té kultuře je jiného, je úplně jiný vztah k životu, tempo života, hodnoty, to, co je pro mě důležité, čemu přisuzují váhu oni versus my a tak dál, tak to tedy má úplně jiné hodnoty. Neříkám, jestli je to lepší nebo je to horší, záleží, kdo se v tom jak najde a tak dál. Nicméně některé věci vnímám, že jsou jako velmi pozitivní oproti tomu světu, který my známe doma třeba. Rozumím. Z mého pohledu, že jsou tady lidi možná více napojení na svoje srdce, jsou takový víc možná opravdu čtější, by se třeba dalo říct v některých ohledech? Je to tak v tom smyslu, že ti lidi jsou takový upřímní v rámci toho, že co na srdci, to na jazyku. Že jsou víc otevření, nejsou tak rafinovaní, jak bych to řekl, jako my v Evropě, že my občas svoje problémy nebo myšlenky tak nějak hodně jako zakulacujeme a sami v sobě hledáme, co vlastně chceme říct. Tady je to všecko velmi přímočaré. Tak, jak to vidíš, tak to prostě je. Rozumím. A to je jako, ta jednoduchost je tady taky velmi jako opojná. Jak je to vlastně pro vás? Už tady žijete 7 rokem, to znamená, už mluvíte svahilsky? Svahilsky se domluvím tady u nás v rezortu, je to furt dokola těch pár hotelových slovíček. Nicméně, když jdu na nějaký politický meeting venku, tak to je jako jiný zážitek, to je jiné kafe. Rozumím. Tam se používá teda jako svahilština nebo angličtina? Je to půl na půl. Některé meetingy, které jsou spíš pro západní publikum, nás, investory a tak dále, tak ty jsou v angličtině. V momentě, kdy to je tady něco regionálního a je tam zapojená i veřejnost místní, tak se vždycky upřednostňuje svahilština. Rozumím. Jinak z vašich jako zkušeností, co možná byste tady mohl pro diváky doporučit? Co by opravdu jako stálo za to, když člověk by se rozhodl, že ano, přijedu nejenom samozřejmě váš hotel Thulia, ale obecně jako celý ostrov, co tady vám tak jako zůstalo nejvíc v srdci doteď za těch 7 let? Je toho spousta. Co já bych doporučil hostům, aby měli takový komplexní zážitek z toho ostrova, tak je vyjet tady do těch vesnic, ale ne těch u silnice. Protože spousta klientů, co k nám jede, tak hodnotí jakoby ten život na základě toho, co vidí u silnice a říká, oni žijou takový a takový život. A já říkám, ale to je střední třída, to, co vidíte. Pokud chcete vidět opravdový Zanzibar, nebo to, jak žijou ještě jiní Zanzibarci, tak musíte sjet z té silnice a tam zažijete něco jiného. Takže nejlepší na tohle je výlet na 4kolkách. Pořádá ho tady de facto na každém rohu ostrova. Je tady pár firem, které to dělají. Vezmou vás na 4kolku s průvodcem, je to kombinace trošku adrenalinu, trošku poznání té kultury. Vezmou vás mimo ty cesty do těch nejprostších vesnic, kde ty domy jsou splácené z kamenů, z bahna, mají listy na střechách s palem, nemají tam elektriku a mají úplnou pohodu. Kozu, krávu, slepici, mango, banány a žijou si úplně spokojeně. A to je další dimenze toho, co ten Zanzibar nabízí. Takže určitě tohle je jako velmi poučný zážitek. Já to vnímám jako takovou opravdickost, nebo já nevím, třeba to vnímám tak, že vlastně ty lidi tady žijou tak, jak třeba u nás před x lety, desítky, stovky let dozadu. Takže je to zajímavý kontrast vlastně právě procházet těma vesnicema. Každopádně já jsem čekal, že mi třeba řeknete nějakou, že je tady třeba zajímavá hudba, nebo jídlo, nebo potraviny, takže děkuju za tohleto, co jste vlastně sdělil. Jo, 4kolky jsou fajn, byť je to takový moderní zážitek. Ale ne celkově, myslím, jako vidět vůbec jako ten reálný život těch místních, procházet s těma vesnicema, to si myslím, že určitě stojí za to. Stojí to za to a i z pohledu toho, že tam možná trošku člověk náš západní pochopí, že vlastně my je hodnotíme právě našima očima, našima měřítkama, což vlastně není na místě, protože když se na ně podívám, tak řeknu, Pane Bože, to jsou chudáci, kteří nemají korunu. Ale oni nepotřebují. Když se na ně podíváte, oni jsou naprosto šťastní. Jako oni, když jim řeknete, tady máte peníze, tak on řekne, jo, děkuju. Ale vlastně jako on je nepotřebuje, on je jakoby neptá, on nečeká, až mu někdo dá. On kdyby chtěl, tak si bude vydělat. Ale jemu stačí velmi málo. Jemu stačí trochu na elektriku, na kredit do mobilu, na děti do školy
a pak zase má ten svůj spokojený život a jeho to nepálí, to bydlo. Rozumím. A to si myslím, že je něco, co je třeba jedna z věcí, kterou já tady na té Africe mám rád a kterou si sebou často odnáším jako domů, že honit se za něčím, pořád nemít dost, že není to potřeba, že dá se žít opravdu i jinak a že ten svět, který se ještě nehoní za tím mamonem a materiálem, tak ještě fakt existuje. Takže můžeme vlastně jezdit vlastně na Zanzibar se učit nějaké skromnosti a něčeho v tom smyslu, že nepotřebujeme toho tolik. Oni tady říkají Hakuna Matata a spousta turistů to má rádo, že jo, a furt to používá. Hakuna Matata znamená žádný problém, ale já bych řekl, že to je tady skoro jako filozofie nebo náboženství. Oni prostě tady to oni svým způsobem nemají problémy. Oni je mají, ale nemají je v hlavách. Rozumím. Když vidí problém, tak ho obejdou. On se nějak vyřeší. Prostě nemusím to řešit. Prostě nějak je. Na rozdíl od nás, který je máme v hlavě a potom chodíme k terapeutům nebo nějakým způsobem popijeme alkohol, aby jsme si ho vyřešili. Chápu. Já si myslím, že tady by se psycholog neuživil. Že by tady neměl co dělat. Tady jsou lidi v pohodě. Ale zeptám se vás ještě poslední otázku, na kterou jsem narazil teď před pár dny od jednoho pána, který mi říkal, že možná se trošku obává, že tím nárůstem toho turismu je tady jako obrovský dopad právě na tu kulturu. Nemyslíte si, nebo jaký vy máte na to pohled, že samozřejmě pracujete v turistickém odvětví, je to tady s tím spojený? Je pravda, že teď aktuálně Zanzibar pořád ještě je velmi autentický. Autenticita versus to konečné stádium, kdy to je Disneyland, tak Zanzibar je třeba na 20% té cesty k tomu Disneylandu. Furt je to ještě velmi autentická destinace. A já říkám to, že dokud tady furt ještě ty děti nezištně na vás povykujou a mávají a křičí jumbo, jumbo, tak je svět ještě v pořádku. Nicméně ten vývoj je prostě nezastavitelný. V momentě, kdy se kříží ty kultury, oni se potkávají s Evropanama, my se potkáváme s nima, tak prostě nějak se to bude prolínat. Oni se učí ten náš styl života, snaží se mu adaptovat, aby z něho i taky něco měli a tak dál. Takže je to nevyhnutelné, nicméně je to jedna z těch nejvíc důležitých stránek toho, co Zanzibar má. Je to kulturní dědictví. Myslím si, že opravdu to, co Zanzibar má nade všechny další ostrovní destinace, jako Maledivy, Seychely, Mauritius, tak to, co má ze všeho nejvíc, je to, co mají ti lidi. Ten human asset, ta lidskost, ta přidaná hodnota jich samých, je to, co tady nikdo v Indickém oceánu nemá na takové úrovni jako místní Svahilci. Takže pokud si to uchovají co nejdýl, tak do té doby ještě Zanzibar bude hezká destinace. Paráda, tak já budu držet palce Zanzibaru a zároveň i vám, aby se tady nestratila ta autenticita a zároveň se tady našel ten balans mezi tím turismem a tím jako opravdovým životem. Každopádně vám moc krát děkujeme, že jste si na nás našel čas, že jsme mohli k vám přijít, udělat s vámi tento krátký rozhovor, za mě osobně velmi pěkný. A já se velmi těším z toho, že jsme vytvořili takovýhle krátký projekt, který vlastně bude následně pokračovat další týden, kdy budeme mít další hosta a ještě nebudu prozrazovat, ale určitě se máte na co těšit. Takže vám moc krát děkujeme za váš čas a ještě jednou děkuju, že jste přijal naše pozvání. Já děkuji za pozvání také, přeji vašemu projektu hodně štěstí, divákům hodně zábavy a zdravím vás z Tulie, z naší farmy. Mějte se hezky a ať se vám daří.